zase na svý oblíbený louce na chalupě. A já vím, že jsem vám vlastně minule říkal, že se chystá něco velkého, něco úžasného. A není to podcast, na který vás mimochodem zvu. Určitě dole v popisu videa najdete odkazy, takže kdo jste ještě neslyšeli náš podcast, naše kecání a klábosení s Carpathian Hunterem, tak se na to určitě podívejte, nebo si to vlastně poslechněte. Ale zpátky teda k té velké věci, o které jsem mluvil. Velká věc mám natočený mého materiálu asi na 3 různý videa s neuvěřitelnýma nálezama. Ale právě protože to bylo hodně neuvěřitelný a hodně speciální, tak se budu muset ještě s pár lidma domluvit, co všechno můžu publikovat, jak to můžu publikovat, za jakých podmínek. Takže určitě vydržte, ten materiál prostě mám, ale teďka prostě bude takový normální podzimní video z lesa. A možná z pole. A možná z louky. Tak jo, jsme teďka na poli, kde vlastně vidíte, podle zbytků rostla kukuřice, ta už je sklizená, takže nějaký rejpání, kopání, hledání, šlapání by tady nikomu určitě nemuselo vadit. A hned vedle máme les, kde jsem našel už jednou vlastně ty 2 stříbrňáky, nebo respektive jeden stříbrňák jsem našel tady na kraji, ale rozlámal jsem ho lopatou, že byl mezi kamením. Takže si pokusím prohledat tenhle ten kousek, kde ten stříbrňák byl a možná zase zapadnu do lesa. Takže vydržte a snad za chvilku začnou padat zajímavý nálezy. A tady máme nějakou 62, 64. Hned přímo tady přesně před cívkou, jo. Jak je ten list, tak schválně. První signál dneška, nějaký dvouheler třeba. Co by to mohlo být? Tipujte. 62, 64. No a je to takový častý uvítání na pole, prostě nějaký bazmek, nějaký kus plechu, myslím, že to bude zinkový plech, že to úplně nebude olovo, tak divně se to loupe. Takže bohužel. A tady je dost podivný signál, který strašně lítá, 75, 72 a když si to obejdu, tak je to nějaká 93, jako jo, a chová se to strašně divně, jako by to bylo velký, ale přitom to zase nechytám třeba vůbec tady, jo. Takže nějaká divná povrchovka nebo hodně smotaný drát, no, to jsem zvědavej teda. Aha, no tak se to chovalo divně, protože to bylo železo, ale železo úplně na povrchu, hned takovýto malý želízko, který mě dělalo tyhle ty neuvěřitelný brikule se signálem teda, jo, takže bacha na to, no. Bacha na povrchový želízka. No tady je zase divně se chovající signál, házíme to nějaký 78, 75, ale i 80 něco. Z téhle strany to je hezký, 77 stabilně. Ale takhle to docela zlobí, takže... Ale já nevím, já chci mincičku už dneska. Hergot, šup šup. No a je to takovýhle hnusnej, zahnutý hliníkový drát, takže veselý drát. No a tady máme 77, 78. Stabilní poměrně. Možná docela mělko, protože to slyším vysoko. No a je to další hliníkový drát, takže možná bráška toho předchozího. Fuj. Taková zajímavá věc k remízkům, jo. Často se stává, že vlastně remízky, které dělají pole, jsou postavený na nebo podél cest, které tady vlastně vedly. Takže když si budete chodit podél remízků, tak najdete nejenom odpadky, které sem byly zafoukaný, což je ta velká nevýhoda, ale můžete najít věci, které byly buď vystracené z té cesty, anebo které byly vyházené z vozů vlastně v tom hnoji z té cesty. Jo? Takže zkuste se zachytit občas takhle o nějaký záchytný body podél lesů, kde byly nějaké cesty, nebo podél remízků. Tady 86, 87. Z téhle strany je to trošku horší, to víc skáče, 80 do 83. Vlastně to hasá až sem, no, tak z toho nejsem moc moudrej. No jo, ale první dnešní mince podařil se tenhle ten mrňous, já si myslím podle velikosti a tenkosti, že to bude půlkrejcár k roku 1850, k roku 1880, 1860. Takže možná, že když se vyčistí, tak něco bude i vidět. Tady je takový hodně jasný signál, 87.
66, teda 66, 67. To bude nějaká hilzna nebo něco. Kde pak hilzna to není, je to takovýhle nějaký hliníkový víčko zase. Fuj, fuj. Tak jo, 86, 87. Naprosto stabilní, 85 z téhle strany. No jo, ale tohle vypadá zase jako konec lžíce, je to lehký, je to nějaký hliník. Takže tady vidíte, že já nenacházím pořád nějaký stříbrňáky, jo. Je to prostě o lokalitě a protože jsem tady na chalupě a není tady daleko nějaký volný pole nebo posekaná louka, tak jsem prostě tady a tady je prostě spousta odpadků. Takže tady zase 77, 79, 74. Hezký tón v podstatě. No a je to zase nějaký kus drátu, nějaká trubička hliníková, nebo já fakt nevím. Mám chuť zapadnout do lesa a zapnout si železa a kopat prostě všechno. Uvidíme, co najdem. Tak jo, jsme v lese. Podívejte se. Hned vlastně takhle na kraji toho pole. A už tady mám 81, 82. Ale tady hned tuto pařízku, tak snad to nebude nějak podkořenem. No ale je to zajímavý lesní nález, konečně, protože je to takováhle krásná, já nevím jestli botovka, nebo přeska prostě z nějakého řemínku, úplně celá. Podívejte se, paráda. Takže z toho mám radost, první dnešní krásný nález. A jinak ještě teda, co je zajímavý ke krajům lesů, jo. To je to, že ty kraje těch lesů často mohly být ještě součástí toho pole, ale prostě od lesa to zarostlo, že když se podíváte, jak je to hezky zarovnaný, tak prostě mohlo být pole, čili tady všude může být normálně krejcary a věci, které byste normálně nacházeli na poli. Jo. A až pak dolů je takovej sráz, kde to pole nejspíš dřív nebylo. Ale tenhle ten kus, ten já si tady mezi těma spadanýma souškama ještě prohledám. No a tady takhle pěkně v travičce 72, 75, ale jakoby mezi železem, jo, takže nevím, co to udělá, co to znamená. No a je to zase další skvělý příklad tohohle pukličkovýho knoflíku. Koukám, že tady je taková i bradavka. A proč my nacházíme jenom ty pukličkový knoflíky? Protože ten vnitřek takhle šíleně koroduje a odpadne. Jo, ten zadek vlastně se nám tady krásně dochoval. Vidíte, jak se odlupuje. Takže proto nacházíme jenom ty pukličky. No a já tady mám nejspíš velký ukvíkaný železo. Lítá mi to až na 95, ale taky na 83, 74. A totálně nevím, co si z toho mám odníst. Takže to se podíváme. Já dneska chci nacházet velký železa, nějaký sekery, pěkně si je třeba zrekonstruovat, jo. Takže jdeme na to. No jo, ale já jsem našel odvěkýho nepřítele hledačů a to je pivní víčko. Takže žádná sekera, žádný velký železo, bylo to prostě mělko. A musíme si zapamatovat, že tyhle ty víčka nám lezou jak do barvy, tak do železa. A tady je krásná, jasná 93, 92. Skoro povrchovka. Konečně nějaký velký kolečko. A vypadá to, že to je dost sežranej jednokrejcár 1849 nebo 51, takový ten s tou jedničkou tady nahoře a s tím nápisem Kreuzer uprostřed. No a tady kousek vedle 77, 78, úplně přesně. No ale nebudete tomu věřit, je to zlatý víčko od nějakého piva. Škoda, to jsem vás nachytal, co ha. Jasný signálek 77, 78, ale tyhle ty tóny po dnešku už vidím teda jako hliníky docela. No a skutečně to hliník byl, ale byl to takovejhle zvláštní vodznáček nebo štítek možná z limonády, nebo já nevím, z nějaký pramenitý vody. Lázně Karlova Studánka, to si myslím, že je v Jeseníkách, pokud se nepletu. No, to je zajímavý nález, ale jako prostě je to úplně obyčejný takovýhle tenký hliník, jo. Takže já si myslím, že to bude spíš z nějakého výrobku. Tady je taková 49,50.
Docela se divím, že to mělo takhle nízký tón, protože to byl vlastně takovýhle knoflíček, bohužel úplně jakoby zničený, no. Takže ani moc hezký to není, ale aspoň tam má takový to kolečko, no. A tady je takový dost hraniční signál, když cívku zvednu jenom o trošku vejš, tak už to není slyšet. A je to 94, ale 82, tak já nevím. Takový vysoký, prostě 83, 95, 85, divný, hodně to skáče. Takže já budu doufat v mědědou minci velkou, hluboko. No, takže velká mědědá mince to nebyla a byl to takovýhle velký zase hliník. A já mám pocit, že některé hledačky prostě nacházím jenom olovo a teďka nacházím zase jenom hliník. No ale já jsem si zase řekl, že vás nebudu zahlcovat odpadkama, tak jsem netočil tenhle signál a nakonec je to takováhle krásná část botové přesky. Podívejte se na to, vypadá to jak nějaká antická věc, ale tady určitě antická věc nemůže být. Takže já to vidím na botovou přesku. 84, 86. Nejsem si teda jistý, co by to mohlo být. Zkusím dát pryč ten kámen, ať se mi dobře ještě tady pípa. 83, 84, 83. Úplně přesnej, jako stabilní signál. A odpadkům se prostě dneska navyhneme. Zase špička, takováhle hliníková stuby, která mi teď někam upadla. A fakt už ji nebudu hledat. Tak jo, neuvěřitelně silný signál, 87, přesně. No a je radost, protože je to, nevím co, první republika, asi 20 předpokládám. Protože na druhé straně je určitě lev, vy to nevidíte, ale jo, to bude 20. Je tady vidět ten dvouocasej lev. A na druhé straně by tedy měly být takový ty snopy. Ne, je to 50, jasně, 50 máte nahoře. No a já už jsem zase z kraje pole zapadl do lesa. A mám tady ostrou 83, 85. Až se teda bojím, že to zase bude nějaký hliník. Protože tady evidentně lidi jsou prasátka a vyhazují prostě úplně všechno. Ale ne, je to mincička a zajímalo by mě teda jaká, protože mi přijde, že jako zinková by to být neměla, podle toho signálu. Dám tomu trošku chvilku. Tak je to zinkový 20, vy tam asi nic nevidíte, ale já tady takhle, když si to trošku natočím proti světlu, vidím vlastně napsanou to číslo 20 a pak tam vidím ještě takový ty snopy pod tím. Takže protektorát. Ale hned vedle toho další signál. 75, 74, 73. No, a tamhle byl ten protektorát. A kde pak tohle s tím už nesouvisí, je to nějaká podivnost prostě. Nevím, co by to mohlo být. Nějaký zabalený plíšek. Netuším. ...69, 70, 71... Taky stabilní signálek, ale hodně mi to připomíná ten bazmek, co jsme našli předtím. Tohle je strašně zvláštní věc. Podívejte se na ní. Takovejhle krásný knoflíček. Nějak jsem teda chtěl natočit, aby se to hezky svítilo. Ale proti sluníčku se mi to nepodařilo natočit, takže takováhle kytička, která teda ještě na něčem byla asi uchycená. Vidíme tady, jak je to odprejsklý, ale je tady háček, teda očko. Tohle to je roztomilý. Ještě jsem to trošku očistil. Samozřejmě, že to je bižu, že to nebudou žádný poldrahokamy nebo něco. Ale je to pěkná věc.
Zajímalo by mě, jak by mohla být stará. No jo, jenomže ono v té díře něco ještě je. Takže vždycky si zkontrolujte díru ještě, než odcházíte od ní. A zase ten samý signál. Možná, že tam bude ta věc, která je ulomená od toho knoflíčku. Protože vím, že to je bižuterie, tak si vemu pěkně dohledávačku. Podívejte se, jak se mi to i na té jednotce takhle přibližuje, ta ikonka. Takže tady by to mělo vejít. No a já mám obrovskou radost, protože tady je druhý kus, že by to teda byly nějaký náušnice, ale to asi ne, že jo, protože to by měli jiný úchyt. Tady je zase očko. No tak já jdu opatrně čistit, no to je perfektní. No tohle je teda naprostá pecka, podívejte se, mám takovýhle dva krásný, já si myslím, že to asi budou nějaký knoflíky, přijde mi divný, že by to byly opravdu jako náušnice. Takže já si tu díru teda ještě zkontroluju, ale už si myslím, že tam třetí nebude. To je paráda. Podívejte se na ně. Krásní kluci. No a já jsem ještě pro jistotu zašmátral detektorem, ale nenašel jsem ten knoflík, ale ten kousek, který se ulomil z toho jednoho knoflíku. A vidíte to? Taková tyčka, takže náušnice to asi nebyly, ale ten knoflík měl u sebe ještě takovou jakoby klipsnu, nebo nevím, co to je. No jsme trošku dál od těch knoflíků 71, 72, vlastně taky hodně podobný signál, ale tohle už bude asi něco úplně jiného. No a tohle není ani mince, jak jsem si myslel na poprvé, vypadá to jako spodek od nějaký velký starý baterie, nebo něco takového. Fuj, odpadek v podstatě. 81, 82, někdy 83, hodně ukvíkaný signál. Na první pohled to vypadalo jako nábojnice do brokovnice, ale asi to je nábojnice do brokovnice, protože tady máme podle mě svinutej furt ten, no nemáme. Tohle to není, jo, je to ten papír. Ale je taková dost divná, jo, hodně, asi jako jedna z prvních nějaký starý typ, protože to nemá ten jasný okraj, vůbec to nemá jako text po straně, možná má. Zvláštní, jo, má, už tam vidím nějaký věcičky. Strašně ptáků. To jsem se lekl, nějaký obrovský hejno holubů. Vidíte, jak tamhle lítají v dálce. No, tady máme takový krejcerový signál 89, 90. Úplně přesně jak krejcer 1800, tak schválně. Je to mince, je tamhle. No a jo, je to ten jednokrejcar, jak jsem říkal. Možná bude docela dobře zachovat. Tady máme tu jedničku. Na druhé straně máme Leopolda II., syna Marie Terezie, bratra Josefa II. Tady máme nosánek. Určitě bude dobře vyčistit. No a já už pospíchám na oběd zpátky na chalupu za našima. Ale po cestě jsem ještě pípl tady ten zapalovač. Nějaká 81, nebyl ani moc hluboko, takže vůbec netuším, jestli půjde nějakým způsobem zachránit, nebo co vlastně s ním, no. Tak jo, takže pro dnešek konec, já se vracím z lesa na oběd. Les, který mi dal ty dva krásný knoflíky a krásný krejcar. Ale určitě se sem ještě vrátím, protože tady, jak vidíte, to křoví přede mnou, tak vlastně tudy až támhle vedla cesta do vedlejší vesnice. Takže vlastně ta cesta mě přivedla k těm knoflíkům. Čili místo toho, abych se tady zbytečně plácal po tom poli, kde byly jenom samý dráty, tak se vyplatilo do toho lesa vlízt. Takže doporučuji určitě všem zkusit se podívat prostě na ty staré cesty, kudy co vedlo, odkud byla komunikace z vesnice do vesnice, a to určitě průbnout. Takže já děkuju moc za dnešní shlédnutí, určitě poslouchejte i náš podcast, kde prostě meleme 5. přes 9. a přemýšlíme, zamýšlíme se nad hledáním, nad spoluprácí s archeologama
a nad novejma detektorama, který by třeba mohly být pro vás, pro začátečníky, vhodný. A vy zkušený určitě zkuste přes Anchor nám poslat nějaký vzkaz. Je tam na to takový speciální štítek, speciální tlačítko, takže všichni můžete nahrávat a zúčastnit se vlastně takhle i našeho povídání. Takže mějte se krásně, ať vám to pípá. Já se loučím, čau.